Pojď. A drž to. To je ono. A pojď, dupej. Těžká matematika v ostatní. To bude trošku delší prostě video, no. Kde máš kalkulačku? Takže 12,8. Tohle je zádě. Jsou ty certifikované toto. Celý 4. To se půjde reklamovat, jo. Ale jo, vlastně 12,5 by měli mít, jo. Tam to má víc něco. Navíc něco být. Pětka je pětka. To nemusíme vážit. Takže plus 5. Plus 15. Plus. To je olympijský, ten taky byl, ale to olympijský vzal, ten bys mal půl kilo by měl mít. Počkej, ty vole, musíme to... Nech to. On se tam... Ještě tam běhnu, dobrý, pomalu puště. No. Na 6. Ta fíza u toho, víš, horší. Já jsem se ještě nespamatoval. To byl první nákupní tašky v životě, víš. Turva za spičky musím vydovat. No. A na capul. Ten druhý se nebude muset, ne? Ne. Plus 20. Plus 90. A tenhle tajta pověsíme. Ty pičo. Teď to podrž na těch prstech, víš? 33.